A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Roman Zach. Roman Zach je herec, kdyby to náhodou někdo nevěděl, ale ještě bych řekl velmi vysoký herec, ještě bych řekl možná nejvyšší herec. Myslíte, že je někdo vyšší herec než vy v současné době? Ne. Není. No tak byste to poznal podle toho, že kdybyste s ním hrál, že byste to viděl, že jo? Ještě jinak, já vlastně nejvíc a nejlíp můžu rád partneřit s Ivanou Chýlkovou. A... Kdybyste... Já to vracím jenom proto, že jsem říkal, že tím třeba nezačnete, ale začal jste tím sám. Ne, a kdybyste řekl hrát, jo, ale proč ne tam melete o partneření? Protože to je taková hantýrka herecká a... Jo, no já to nepoužívám, tenhle výraz. Protože vy s ní nepartneříte možná. No já naopak hraju, že s ní partneřím. Tak my jsme spolu jednou hráli a... Nepartneřili jsme a měli jsme dialog spolu a protože jsme tak podobně velký, já jsem teda trošku větší, tak režisér Jirka Chlumský dostal nápad, že když si povídáme, že by kolem mohl projít Marek Taclík a takhle před náma a že by mohl jako zaregistrovat, že si povídáme, protože si povídáme o něm. A že jako zase zastaví, zarazí se a projde dál, jo. A tak se to jelo po druhý, Chlumák to zastavil, říkal, pojďme znova, tak se to jelo znova, pak to asi prošlo a říkal Chlumský, Taclíku, kde jsi? A on říkal, já jsem prošel, prostě. A on pod tou kantnou prostě tak vždycky se zarazil, pak přemýšlel, že tady byl ten obraz, my dva, a on tady dole hrál. Ale zmizel. Ale to nemusíte jen tak pracně popisovat. My tady máme takovou ukázku z modrýho kódu, myslím, který v současné době vysílá. To je modrý kód, že jo? No tady si to ukážem, ty problémy, když je herec vysoký. No, já vlastně nevím. Cože, kdo jiný by měl vědět? Já jsem to nezpostal, jo, ona kouká na měsíc a já si koukám na boty, no, to je jasný. Nebyl to náhodou hlav, kdo si to chtěl prohodit? Chápu správně, že popálení bleskem mu přišlo zajímavější než zraněný policajt, že se tomu vůbec divit. Ne, to nesledujte. Romane, nemusíš ho obhajovat za takže ty jsi operoval toho policistu? Jasně, na nohy, já jsem expert, ne? Jo, jak to dopadlo? Na to, jak to vypadalo děsivě, tak dobře. Udělali jsme osteosyntézy, sešili nervy, cévy, bude OK. Tak to bude Ondra rád. Ještě musím udělat rekonstrukci kolenních vazů, ale zase bude běhat. Ono. Fajn. Modrý kód, Trauma Box 1. Ono, blížší záběry prostě nepřicházejí v úvahu, anebo tam stačí, když tam někdo místo vás pověsí tu košili jenom pro tu herečku, aby měla pocit, že tam někde je Zach, jako. No, ale tak to se ví, že někdy to přináší. Takové tohle byl vrcholně úzký záběr, jaký mohl být, protože vy už jste měl hlavu na kraji, ale herečka byla ještě vidět, jak no, se to přiblíží. Čili... Tam je prostě nevýhoda, že je tam ten záběr navazující ty jízdy a ona, ta herečka si nemůže něco dát pod sebe, což se často dává, no. Já vím, ale jako je to ponižující, když vám dávají něco pod vás, jako kvůli tomu, že ten druhý... To vysvět... mě říkejte, jako no. Mě, pro mě to je a ponižující. A proč vy si nekleknete při takovém záběru? To už mám za sebou, jsem hrál a vždycky jsem si musel, když jsem vstoupil do místnosti, jsem si musel sednout, nebo si sednout tak na gauč, nebo se opřít právě takhle. A se snížil. Takhle povídat, a nebo takhle si povídat. A já jsem říkal, že už kašlu na to budu stát a když má někdo problém, ať prostě ať kouká si to vyřeší sám. No, no, to je pravda. Je pravda, že jo, všimněte si, že některý lidi s tím mají problém, když je někdo vyšší. No vždycky, protože na tlustý a na vysoký si všichni dovolujou. Na vysoký si všichni dovolujou? No jako ve smyslu toho, že jako furt dostávám ty poznámky, jestli jsem hrál ten basket. No to si na vás nedovolujou, to konstatuju. No ne, že... furt jsou tyhle poznámky, ty vtipy, protože v tom to má pokračování. Jsme se potkali vlastně s panem Svěrákem, který o svým synovi říkal, že jak je taky vysoký Honza Svěrák, že říká, jmenuji se Jan Svěrák a měřím 198 a nehrál jsem basketbal. Ano. A já ještě říkám, jmenuji se Roman Zach, měřím 2,4 m, nehrál jsem basketbal, hrál jsem vodní polo a nechodil jsem pod ně. A... Takže jako, nejsou samozřejmě úplně vtipy,
na moji adresu, ale jako ne, já to chápu, tyhle vy... narážky, které jo, prostě vy to chcete normálně... v tom pozdravu odpálit, aby vás tím neprudili. No, já to znám, je pravda, že Ivance taky říkají všichni, jak je vysoká. A druhá pravda je, že ona zas tak vysoká není. Třetí pravda je, že oni ty lidi musí mít pocit, že to je nějaký zvyk říkat tomu dotyčnému pořád, že je vysoký, jako by to nevěděl. No, ale druhá pravda je, že Ivanka zas velmi často jí ulítne taková poznámka o někom, kde menšího vzrůstu, tak o něm mluví jako o člověku, který prožil nějaký životní neštěstí. Říká, co bys chtěl, teď ona má 1,60 m. Tak já jsem jí zas vysvětloval, že my, co jsme malinko menší, nežijem nějak nekvalitně kvůli tomu, no, ale to je jedno. Prosím vás, koukal jsem, vy teďko jste měl premiéru Funny Girl, že jo? No. Že vy jste stejně jako já taky si vlez do muzikálu, taky poprvé, že jo? Jo, no, taky. Že jste začal zpívat, jako jo? To ani o ten zpěv snad ani nešlo, ale ten žánr, jako, to jsem no? se toho bál hrozně. A to no. vy taky, že jo? Já taky, no. Ale já věděl stra... jsem, že je to poslední ještě místo, kde mám šanci. Muzikál? Muzikál, no. To mě teď nedošlo o mě, možná, že taky to je moje poslední místo. Ale ne, poslední šance, jako. No, no já tak, to, vy já jste rozumím. Mladší, vy ještě to, ale u mě vyloženě, pokud jsem chtěl chytit hitparádu nějakou, tak už teď bylo na čase. A to viděli moje děti a hrozně se jim líbil. No, vy máte nějak inteligentní děti, koukám, mám, no. že jo? Tohle je z Funny Girl. To zpíváte z partitury? Ne, to objednávám jídlo. Jo. A vy umíte noty? Ne. Ne, já taky ne. Mhm. A zpívat umíte? Výborně. Jo, já ne. Ale tam nepůjdu. Co? Tam nepůjdu. No, ne. Prosím vás, no a tak jste jako zkušený činoherní herec, tohle je teda novinka, že jo, ten muzikál. Ale super, super zkušenost. Jo, to je, to. To je, já vždycky říkám, že jsem měl štěstí na dirigenta. Taky. Ale u vás mě zaujalo, někde jsem se dočet, že vy trpíte takovým tím zapomínáním, mě to potěšilo, jestli je to pravda ovšem, protože jsem to čet. Já to mám taky, ale u vás se mě zdálo, že jste ještě o fous lepší. Jakože hodně zapomínáte takhle věci, když jste někde, jo? O čem jste mluvil? Já nemyslel, že neudržíte kontext, ale že třeba, když máte nějakou věc, rekvizitu nebo nástroj nějaký údajně, takže to zapomínáte a takový. Já totiž s tím mám bohatý zkušenosti, jo. Taky, ale říkal jsem si, že vy vypadáte, že jste ještě lepší než já. No ne, máte to? Jakože zapomínáte. Já jsem párkrát přišel ze školy bez tašky, bez kabátu. To jsem měl často. To taky? Jo? Ano, ano, to je pravda. A takový rekordní jako kousek? No, jeden je rekordní a vlastně teď bych mohl napravit. Můj rekordní kousek je s takovým nástrojem. Já pravdě se mi to stávalo často, ale tohle už mě přijde až moc a furt jsem to ještě nemohl dořešit a napravit, tak možná tímhle způsobem. Dostal jsem od své ženy takový nástroj, protože jako mám rád nástroje, tak jeden byl nástroj didgeridoo, pravý eukalyptus, krásný nástroj. Čili ten didgeridoo, eukalyptus, to musíte trošku vysvětlit nám, běžným lidem. Tak je to aboriginský, australský nástroj, domorodej, takový jako vyhledaný termitama, taková dlouhá větev, já myslím, že spousta lidí už ví, nebo si to vyhledá. Jo. A na ně se tak specificky fouká, vydává to takový jako dunivej zvuk a oni se mezi sebou tím dorozumívají. Já jsem to strašně chtěl. Tak jsem ho dostal a hrál jsem na ně jako několikrát, miloval jsem ho a protože jsem ho někdy nosil i jako do divadla, myslím, že jsme ho měli v jednom představení, tak mě kamarád, prostě někdo mě poprosil, jestli bych mu ho nepůjčil domů. A já jsem mu ho půjčil domů, no a tak já to zkrátím, tak uběhl rok a Andrea se mě ptala, kde je to didgeridoo a já jsem řekl, že jsem to někomu půjčil a nevím komu a že doufám, že ten člověk samozřejmě určitě najde, uběhly 2 roky, 3 roky a už jsem byl nešťastný a byla premiéra jména jednoho představení, který hrajeme, byla premiéra a ke mně přišel člověk a říkal, Romane, když si přijdeš pro to didgeridoo, já jsem říkal, to není možný. A bylo jako asi, musím podotknout, asi 2:30 ráno, jo. A já jsem byl úplně šťastný, říkám že si... Že se našlo. Že se našlo. A on říkal, přijdeš si pro něj, nebo ti ho mám doný. Já jsem říkal, ne, já si pro něj dojdu. Rád. Já si pro něj dojdu. A tak skončil večírek, přišel jsem domů, zbudil jsem ženu, nadšenej, že vím, kdy je konečně to didgeridoo. A říkala, kde? A já říkal, teď jsem to zase zapomněl.
a já to fakt nevím. No tak to mě těší, protože tohle je můj svět taky. Taky. A je to mučivý, ale já to měl odmala, že jsem zapomínal takhle ty věci. Jako je, že když maminka říkala, kde máš kabát, tak jsem byl zaskočený, že jsem vůbec šel v kabátě někam. A tak jsem si říkal, že vy to máte možná podobný. Já jsem vždycky byl takový kabát, ale při herectví to jako moc nejde, že jo? Kdyby člověk zapomněl rekvizitu nebo něco, tak je katastrofa. No. Jako jinak máte paměť dobrou. No, s tím problém nemám, to asi ne, ale takový to jako, že když na poslední chvíli necháváte ty věci, třeba v momentě, když jdete na to jeviště, to se mi stává běžně, že si všechno tak jako připravím a pak začnu dělat spoustu jiných aktivit a běhnu na poslední chvíli na jeviště a nemám si vzpomenu, že to mám seřazený na tom stolku, ale nemám u sebe nic, takže to je taky běžný. Jako, jo, no. Tak to nemám, to zas takhle hrozný to nemám, ale... Pak jsem koukal. Jste říkal, že jsem dál. V tom v tomhle, tak nechte mě, ať se potěším někým, kdo je dál, ono moc takových lidí není. No. A prosím vás, vy jste taky měl úspěch s tím tancováním, že jo? A to myslím, že bylo hodně tou vejškou, že lidi obdivovali, že někdo tak vysoký se vůbec pohne, jako. Ne? Tak on je to jako, když Petřín tančí trošku, že? Ne, ale tak vy jste tam dopadl výborně přece, že jo? To vám jde? Protože ty, myslím, že mě to fakt jde. Ne, ty vysoký lidi mývají problém s koordinací, ale to není to váš není problém. Problém. Není, ne. To je zajímavé. Já jsem chtěl o tom přesvědčit teda sám sebe, že si to myslím, a protože jediný, kdo tak mi věřil... Tak narovnal ten mikrofon, jo, bez toho se razil trošku. Tak dobrý. Jediný, kdo mi věřil, byli moje rodiče, ty říkali, že určitě jo. Respektive moje máma a moje rodina co měla trošku legraci. Vlastně to začalo ještě tak, že jsem svým dětem... No, ta nabídka byla teda, už trvala 4 roky, já jsem to furt říkal, ne, já nemůžu tancovat a vůbec se tam nedokážu představit sám sebe, projektovat v tomhle večeru a v téhle soutěži. Až pak najednou jsem začal o tom víc uvažovat a pamatuju si to ráno před těma jejich postelema, když jsem probudil, říkal jsem, hele, děti, mám nabídku jako do Stardance a mám ji vzít. A Prokop říkal, zatancuj něco. A já jsem jako, myslím, že to bude podobný, můžu? Můžete, jo, my to tady naopak máme rádi. Právě já jsem to zase schodil, ten port. A ten tanec byl něco takového jako čača. A bylo to něco jako, že tak jsem kroutil zadkem, jak jsem dělal. A Prokop říkal, ale hlasy ti posílat budem. Já jsem za tu upřímnost byl rád, že jsem věděl, že to prostě nebude jednoduchý, ale že umím kroutit s tím tělem, že to mi nějak koordinovat, no, tak jsem říkal, hele, jako do toho půjdu. A nakonec jsme byli všichni rádi s celou jako rodinou, že jsme si to jako dali. A vy taky hodně hrajete ty doktory, že jo? Že jo? No, ale jako to není solitární zaměstnání, to povolání toho herectví, to si prostě někdo vybere. Já vím, jak je to z herectví, no, tam jste závislí na tom. Takže prostě nevím, že... Já to taky konstatuju s tím, že vás hodně často vybírají na to, abyste hrál doktora. Takhle si prostě představuju v Česku někdo doktory. A takhle vysoký asi. No, to působí jako zřejmě jako určitá síla toho lékaře nebo to. A vy v tom už za ty roky máte nějakou odbornost? Nějaký lehčí úraz byste zvládnul? Jako takhle. To bude rýmička. To zvládnu já, to. No a ještě mě řekněte, Romane, tak činoherní herec, tanečník, teď zpíváte v muzikálu, tak nemáte už dost? Cítíte se sytej, ne? No jak když vždy. Maria, tak hrajete, zpíváte, tančíte, tak já nevím. No je to jako, někdy je to až jako hodně a necítím se jako sytej, jestli mi rozumíte. No tak jste asi nenažranej, nebo co? Já bych to jako jinak definoval, myslím, že nejsem nenažranej. No ne. Prostě jsem, jako že si zvolíte takový masakr v tom jako časovém úseku, jako třeba, dejme tomu nějak jako určeným, dejme tomu od ledna do března. A
stejně furt nejste najdený, není to tím, že bych byl nenažraný, ale je to prostě proto, že je jenom hodně práce, ale vlastně ten efekt jakoby zpětnej není takovej, což třeba u toho herectví by, jako je často, že se nakumulují třeba věci, které vás úplně tolik nebaví nebo nenaplňují, ale musíte tam prostě být a musíte jet, no. No to je vůbec u herectví, to málo kdo tuší. Jednou řeknete ano a pak zjistíte, že to není ono, ale už to děláte dlouho. Už to musíte dělat, no. A musíte tam prostě chodit a hrát to a tak a tvářit se, že to všechno v pořádku je. No, no tak já se přijdu podívat na Funny Girl. Já přijdu na šíleně smutnou. Na mě. Myslím si, že vy děláte. Roman Zach.